Ahoj, krásky, vítám u dnešního videa. A dnešní video bude takový pro mě možná netradiční a asi jsem ještě takový ani netočila, nebo jo? Asi spíš ne, bude to DIY, teda do it yourself, udělej si sám, ne? Tentokrát jsem přišla s tím, že bych si mohla vyzdobit trošku pokoj na podzim, jako se mi to hrozně líbí. Jako z toho podzimu sice dejchá taková pěkná atmosféra, pěkný barvy, ale venku se mi moc bejt nechce. Ale doma je to takový pěkný, útulný, lepší než v létě, zapalu si svíčky, prostě fakt pěkný, jo. A tentokrát teda jsem chtěla vymyslet něco, asi to nebude úplně originální, spíš teda vůbec, ale tak různě jsem projela internet, co bych třeba mohla si vyrobit takhle na ten podzim a hlavně jsem teda zdobila svíčky. A na co jsem fakt pyšná, nebo ne pyšná, ale fakt se mi to docela líbí, jak to nakonec dopadlo, tak je nápis Fall, který jsem si dala tady na skříňku a to uvidíte, jak jsem ho vytvářela. Snad se mi to video povede, je to jen takový pokus, je to jen taková inspirace, možná k ničemu, ale stejně doufám, že se vám to bude líbit. Tak jo, můžete koukat. Já se teda vyrobím takovou, no vyrobím, koupila jsem si tady ten kalíšek od Vietnamců a myslím, že je fakt pěkný, je to plastový, takže se to prostě hned nerozbije. A do toho jsem si koupila takovýhle oranžový kamínky, který myslím, že na podzim budou úplně suprový a úplně se to teďka krásně rozzářilo tím, takhle fakt krásná dekorace. Tak teď si dáme na tvoření třpitivý svíčky a já si vezmu lepidlo a nějaký štěteček, kterým budu vlastně to lepidlo natírat do sklenice, kterou vám za chvilku ukážu. Snažím se, abych to tam teda vytlačila, toto lepidlo. Vezmu si teda tu sklenici a vnitř si můžete lepidlo nalíst jak chcete. Já třeba budu nanášet takhle takový jako čáry kolem dokola. A vám to zrychlím, prostě kolem dokola, pak na dno a pak na vršech sklenice dovnitř. Pak si vezmu takhle třpitky, takový bronzový, který teda nasypu do sklenice, aby se nám nalepily po celých okrajích té svíčky, kam jsme, teda svíčky, té sklenice, kam jsme nanášeli to lepidlo. Takhle to pořádně protřepu, aby se to tam všude nalepilo. No, bla, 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 bla. Pořádně tak. A pokud to nejde, tak vezmu víčko a pořádně to protřepu, aby se to nevysypalo všude. A zbytek těch zbytek vysypu, ty, co tam nepotřebujeme, ty, co tam nedrží, tak je vyklepneme ven. Dál si vezmu takhle krajku, kterou jsem taky koupila u Vietnamců. A já myslím, že to takhle krásně ozdobí tu svíčku. Bude to vypadat tak nějak víc cute. Nastříhnu si, kolik toho potřebuju a nějak to tam prostě zašmodrchám. A snažím se to tam prostě jako nějak zašmodrchat. Já jsem to, prvně jsem chtěla udělat mašličku, ale to se mi nepovedlo, ale nakonec jsem udělala uzel a takhle to teda vypadá konečný výsledek. Myslím, že to je fakt pěkný na podzim a takhle to vypadá, když to večer svítí. Mně se to fakt hrozně líbí. Tak to třeba můžete taky takhle vyzkoušet, třeba s jinýma tvarama a tolik. Já si vezmu jen skleničku od svíčky z IKEA a dám do toho tady tuhletu, kterou mám z Tety.
a krásně voní. A teďka tady tuhle tu svíčku, kterou jsem si taky vyrábila, ten vosk jsem tam tak jako přidala. No a ta sklenice vypadala taková holá, takže jsem tam přidala zase tady tu krajku a prostě fakt se to víc vyzdobilo, netolik vypadá. A tady to byl trošku boj to tam nasoukat, aby mi to furt nepadalo přes okraje. No a tohle už je konečný výsledek, určitě je to hezčí než předtím. No a samozřejmě k podzimu nesmí chybět ani podzimní tapety, takže takovouhle krásnou s listama jsem si dala na mobil. Moc se mi to líbí. A takovouhle s dýní a kytkou nějakou jsem si dala na počítač a taky se mi to hrozně líbí, ty barvy jsou pěkný. No a jako poslední mám tady pro vás takový podzimní nápis Fall. A já si teď nejdřív nakreslím takhle na papír, předkreslím si ty písmenka, jaký budu chtít. Takže budu mít Fall, můžete si tam třeba dát i Autumn, podzim, cokoliv, co chcete. Jo. A takhle teda nakreslím všechny písmenka. Takhle nějak to bude vypadat. Mám FLA. L se kreslí, to jsem vám nějak neukázala, whatever. Dál teda je vystřihnu. Klidně si na to můžete vzít ty menší nůžky a tu děuru u háčka, tu jsem vystříhla pak pomocí manikurních nůžtiček a tady to se mi líp stříhalo takhle tady těma obyčejnýma na papír a šlo to dobře. Tak F-ko máme vystřižené. Dál teda asi je nějak nastoupím a já si vezmu takhle různý laky barevný, jaký chcete barvy. Já vybrala takový podzimní, takže teďka začnu takovou hnědou, která je taková listová, taková uschlolistová. No a houbičkou vlastně takhle natipu po celém tom písmenku. Takhle nějak. Potom si vezmu stříbrný lak, aby se to trošku také lesklo, ať je to takový šmencovnější. A zase nanesu na houbičku, naťupu, dál zelený lak, zase dám na houbičku. A nečekaně naťupu. Takže takhle po celém písmenku, vidíte, ono to dostává takovou barevnost, jak prostě uschlej list, nebo uschlej, jakoby uvadající list. Potom nanesu takhle tady tenhle ten bezbarvej lak na nechty a k tomu vezmu zase tady ty špitky, které jsme používali na tu svíčku předtím. Trošku si toho přesypu do víčka, setřepu tak různě. A ten lak, no tak vem si lak, tak a ten nanesu takhle random po celém tom písmenku, kam chci, takhle blablabla, jo, takhle nějak po celém. No a vezmu si ty třpytky a takhle na tom vlastně jako posypu, aby se to trošku teda lesklo, ono se to nalepí na ten lak. A takhle už teda vypadá konečný výsledek toho písmenka. A takhle to teda uděláme se zbytkem písmenek. No a když to máme teda hotový ty písmenka, tak si vezmu hnědou fixku. A celý to F-ko vlastně takhle objedu podél hran. Ono to pak udělá takový lepší plastičtější efekt. A bude to, podle mě to vypadá i líp takhle obětý. Myslím teda, že jo. No a takhle to vypadá potom, je to určitě hezčí než předtím. Pěkný, co? No a teďka budeme teda lepit na komodu. A já teda jsem použila tady ty takový ty special žvejkačky, kterými se dají lepit plakáty třeba na stěnu. A drží to perfektně a neudělá, aspoň tam nebudu mít nějaký takový poťapaný divný nějaký stopy od izolepy pozdějic, takže to krásně pak sloupnu. No a takhle se stupně jsem nalepila ty písmenka a podle mě to vypadá moc hezky a je to taková krásná podzimní výzdoba.
No a aby toho nebylo málo, aby to bylo podzimnější, tak jsem si venku naškubala nějaký lupínky, takhle z nějakého keře a zase pomocí té žvejky jsem je tam teda nalepila a myslím, že to dostalo fakt takovej krásný šmrnc a jo, jsem s tím velmi spokojená. Moc se mi to líbí, takže takhle to vypadá už jako celý. No a tady už jsou koneční výrobky, takže tady je svíčka, moje lahev, nádoba s kamínkama. Tady dál zase svíčka, co jsem tam jenom tak jako hodila, ta byla hrozně pracná, no. Tady je další svíčka. No a tohle už je teda všecko, tady ještě uvidíte ten nápis a já doufám, že se vám video líbilo a zase se s vámi těším u dalšího, mějte se krásně a ahoj!